Vítejte u 6. dílu podcastu, jehož hostem je Alchifer. Je to složenina Alchymia a Ferrum. Já jsem vždycky měl rád středověk, rytíře, hrady. S tím řemeslem to dost souvisí. Vždycky zaujali kováři, jak tam měli ten oheň rozdělaný a vonilo to tím železem, tak byl vlastně důvod, proč jsem se rozhodl pro to řemeslo. Ta kovárna začínala úplně jako od nuly a začínal jsem prostě s kusem kolejnice uříznutým a na ohništi a začal jsem na tom prostě vyrobil jsem si první krátkej mečík,